je málo, tak se nevydělají se celou. Katastrofa, je to. Je, no protože jo. Tak prej to museli do ní zpravovat, tak klope nějaká voda. To tady bývá tady normální. Tady ale dělají to oni, no jasný. Nikdy nebyl asfalt, tak se lejí. Tady bývá tady normální. Ale dělají to oni, nikdy nebyl asfalt, tak se lejí. No už je to ono, tak stojí tady, já nevím, proč nemohl přijet.